Tak displejček máme nainstalovaný. Vypadá to takhle. Jo, je to poměrně elegantní. Tak si ukážeme, co se dá na něm všechno nastavit. Takže základní nastavení. Mám tady hlasitost nějakou, jas, máme tady day night mod, máme tady barvu auta, kterou si tam chcete nastavit, máme tady nějaké varování rychlosti, vysoký, automatic high definition, to je na kameru rozlišení, máme tady 12-24 hodinový systém, máme tady americký a evropský formát čtení, nebo ukazuje to tam ty značky, jo. Amerika má takový ten hranatý formát, my máme ty kulatý značky s tím červeným okolo. Co máme tady? Bary, zase nastavit buď repráčky toho displeje, anebo teda Bluetooth Original Auto. Tady to je varování, to je Wi-Fi, že se spojuje auto, SVC on, SVC off, jo, auto, no nevím, tohle přesně nevím, levostranný řízení, stupně, tohle to je varování mrtvýho úhlu, jestli zapnout, vypnout, a zase nějaký formát na auto, těžko říct, co tady všechno je. Tak jazyky, samozřejmě nehledejte češtinu, máme tam angličtinu, máte 4 možný displeje, jako styly toho displeje, varování před rychlostí a časový pásmo. Software úplně super, samozřejmě funguje o té. Internet je tady, můžete si zvolit model, co chcete updateovat, zvolit a updateovat vlastně ten hardware toho displeje. Jo, normálně zapnete Wi-Fi, ono se to připojí na Wi-Fi, nevím, jestli tam teďka, jo, mělo by se mi to automaticky spojit na, jo, hele, už to máme, a zamodeloval vám to, co všechno můžete updatenout. Já v současné době to update mám, ten update fakt funguje rychle, zmáčknete model, dáte updateovat a super, a hotovo. Tak, tady máme asi takovej nejrozsáhlejší displejček. Všechno se dá měnit tady za jízdy i tím. Když takhle rychle přejedete, tak se vám změní styl toho displeje. Jo. Takhle máme nějaký ty styly toho displeje. Je jich tam teda asi 5. Jo. Tak my se budeme zabývat tím nejrozsáhlejším, kde teda máme stupně, máme tady klasický ODO, máme tady čas, a tady se nám pak po zařazení ukáže, co chceme, to znamená, jo, hele, kamera, super, do 10 km v hodině hned se vám spouští, když vyparkováváte kamera, zase vyskočí se tady tlačítkem, tak. A tady my si můžeme už v tomhletom displejčku zase tlačítkem pravým dát, co tam jakoby chceme, jo. Dá se to prostě ovládat i za jízdy. Takže asi nejčastěji si tam dáme tu informaci o těch tlakách. Je tady, jak jsem říkal, že to ukazuje víc věcí, už tenhle ten displej, tak teda zase tam toho tolik víc není, nicméně přibyl nám tady nějaký počítadlo kilometrů na danou jízdu. To znamená, že prostě každou jízdu, každý stupnutí auta se to vynuluje a počítá vám to odznova. Vidíte tam, jak dlouho jste jeli, ujetý kilometry a průměrnou rychlost, což třeba tady vlastně nám v tom počítadle chybí, jo, tyhle ty údaje. Když je máte pak tady na tom, tak tady nám vlastně tyhle ty údaje chybí na tu cestu. Průměrná rychlost, pro někoho zajímavý nebo ne, pro mě je to docela hezký, že to člověk vidí, že jsem, jo, kolikrát si říkám, jedu do práce každou cestu, že jo, stejně, jestli to jedete 20 minut, 40 minut a takhle. Takže to je asi tak, co navíc ukazuje. Není tam toho o tolik víc, nicméně oni slibují dost častý updaty na tenhle ten displej a že bude umět fakt jako nějaký nový futury, takže asi jo, asi to do budoucna bude. Ukazuje nám to tady stav baterie v kilometrech, tady nám ukazuje baterii jakoby na procenta a samozřejmě tenhle displej má varování mrtvýho úhlu. Když pak jedete, tak tady za vám zežlutí konec a tady se vám ukáže ikonka autíčka, jakože tam máte.
A ještě, když tam dáme jiný displejček, myslím, že je to v tomhletom, tak tady, když se rozjedete, tak se tam ukáže klasicky pruhy, jo. Vyskočíme, kamera. Jo, to se asi ukážeme za jízdy. Tady se ukazují klasicky pruhy a myslel jsem si, že se vlastně přináší ta situace té dopravní záležitosti, kterou máte vlastně tady na displeji, že se vám přináší sem, ale ne, je to tak, že se tady ukazují 3 pruhy a vlastně tady vám vždycky skočí jenom, když byste chtěli odbočovat červený auto, že tam nemůžete, jakoby, jo, je to varování před tím mrtvým úhlem zase. Takže zatím ty informace takhle od toho displeje. Neumí zas tolik navíc, třeba jak ta F9, jak jsem říkal na začátku. Nicméně ta grafika mi připadá fakt o hodně lepší, hezčí, je to jemnější, ta grafika. Takže za mě i líp se skrz ten volant kouká, ta F9 byla taková větší, za mě jako o hodně povedenější displej než ta F9 zatím, no. Takže ukážeme si to ještě za jízdy, jak to čte asi tyhle ty záležitosti, abyste viděli, že to přenáší 1:1. Takže za jízdy kamera funguje do rychlosti 10 km/h. Jo, jakmile přečáhnete 10, tak se to přepne na displejček. Tady vidíte, že to čte jako fakt 1:1. Zkusím to víc zaostřit takhle. To je to, co už z těch displejů jakoby známe. Není s tím prakticky žádný problém. Bohužel tady asi neukážu jakoby mrtvej úhel, nevím, nebere to auta, který stojí, musí se jet. Takže to varování bych vám ukázal, to je docela hezký. A připadá mi to líp čitelný než u té F9, kde jsem to asi ani nezaznamenal, tam byla prostě červený ten kraj. Tady je to takový žlutý hezký varování, jo. A ještě navíc tady máte pak ikonku červenou autíčka, že vás to varuje. No. Můžeme zkusit ještě Android Auto si tam dát. Můžeme vlastně tímhletím kolečkem přejet na Android Auto. Jo, takhle klasicky vyhledáte přes Bluetooth. Takže Android Auto vypadá na displeji takhle. Máte tady, dostanou vám ty základní informace, dojezd, kilometry, tady to čtení těch dopravních značek. Jo, můžete samozřejmě si takhle dělit ten obraz. Když někdo poslouchá podcasty, tady máte aplikace. Jo, je to klasický Android Auto, asi není úplně co k tomu dodávat. Tak. Takhle vlastně jsou roztažený ty mapy, no. Můžeme si zkusit. Co teda se nepředvede nějakým způsobem ten mrtvý úhel, ale to asi víte, jak to funguje každý. Takže jo, takže tohle k tomu displejčku. Určitě mi dejte odběry, blíží se nám video na slibovaný tlumiče. Už máme termín instalace, nakonec teda budu provádět instalaci někde jinde, ne u sebe. Takže vám z toho sdělím samozřejmě rád dojmy, jak to dopadlo a jestli to stojí za to. Takže mějte se krásně, loučím se s váma, Pavel, dejte mi odběry a já se na vás budu těšit u dalšího videa.